Tato nová volba slouží k simulaci prutu jako plošného modelu. Tato funkce vám přináší rychlé zadání pomocí prutu s průřezem a simulaci otvorů ve stojině, současné zobrazení výsledků na prutech a plochách a zohlednění skutečného průběhu napětí. Plošný prut můžete použít v následujících případech. Prolamované a věrendýlovy nosníky, děrované nosníky, nosníky s obdélníkovými otvory.